Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Myslíte si, že třeba policista nebo pilot letadla jsou ty nejnebezpečnější práce na světě? Pak se hodně pletete, protože ty nejvíce nebezpečné práce jsou ty, o kterých byste to na první pohled vůbec neřekli. Nevěříte? Tak pozorně sledujte dnešní video až do konce. Bodyguard. Jednou z nejděsivějších prací je práce bodyguarda. Musíte být velmi dobře vycvičeni v sebeobraně a v některých případech i v ofenzivní a defenzivní jízdě. Osobní strážci celebrit se musí vypořádat se šílenými fanoušky a osobní strážci politiků s pokusy o atentát. Když se přihlásíte o místo bodyguarda, tak souhlasíte s tím, že jste ochotni nasadit život pro vašeho šéfa. Může se stát, že při výkonu práce budete muset doslova schytat kulku. Na rozdíl od jiných zaměstnání zde jde při udělání chyby o život. Bodyguardi po celém světě si ročně průměrně vydělají kolem 65 tisíc dolarů, tedy kolem 1 milionu a 400 tisíc korun. Pod videem jsou moc hezká tlačítka odebírat a like. Budu moc rád, když na ně kliknete. Tím mě podpoříte v tvorbě ještě lepších videí. Řidič obrněného vozu. Hlídat lidi je děsivé, ale možná ještě děsivější je hlídat peníze. Přesně to musí každý den dělat řidiči obrněných vozů. Tyto obrněné vozy jsou totiž pro zločince obrovským terčem. V některých zemích jsou tito řidiči z důvodu častých přepadení dokonce ozbrojeni. Řidiči nosí neprůstřelné vesty a helmy, ale bohužel to někdy nestačí k záchraně jejich životů. Jedno takové vozidlo může převážet až 600 milionů dolarů, tedy v přepočtu 13 miliard korun. Obvykle však tolik peněz nepřeváží. Průměrná částka, kterou tyto obrněné vozy převážejí, je 2 až 4 miliony dolarů, tedy v přepočtu 43 až 86 milionů korun českých. I tak to je ale hodně a vypovídá to o tom, proč jich je každý rok tolik přepadeno. Řidiči obrněných vozů si ročně vydělají kolem 2 milionů korun českých. Čistič oken mrakodrapů. Nyní se podívejme na další velmi děsivou práci. Mluvím o čističích oken mrakodrapů. Přemýšleli jste někdy o tom, jak je možné, že se ty obrovské budovy stále tak lesknou? No, doopravdy existují lidé, kteří je doslova čistí. Někdy se však plošiny na mytí oken rozbijí a čističi se poté houpou velmi vysoko nad zemí, dokud je nikdo nezachrání. V roce 2017 spadl čistič oken z New Yorku z 10. patra a jako zázrakem přežil. Většina ostatních čističů oken, kteří spadnou, však takové štěstí nemá. Čističi oken mrakodrapů si ročně vydělají kolem 700 tisíc korun českých. Vulkanolog. Další děsivou prací je výzkum sopek. Vulkanologové někdy umírají v důsledku praskání lávových bublin, jelikož se někdy musí vydat na místo výbuchu sopky. Podívejte se na tento velmi děsivý snímek, pořízený v roce 1980. Je na něm zachycen vulkanolog jménem David A. Johnson. Jen několik hodin poté, co byl snímek pořízen, Johnston kvůli výbuchu sopky Mount St. Helens zemřel. O několik let později potkal stejný osud i jednoho z Davidových přátel, Harryho Glickna. Ten zkoumal horu Anzen v Japonsku a přišel o život kvůli mohutnému sopečnému mraku. Vulkanologové si ročně vydělají kolem 2 milionů korun českých. Kapitán lodi. Dá se říci, že oceán je jedním z nejděsivějších míst na planetě. Kapitán lodi se musí postarat o to, aby se loď nepřevrhla ani v té nejhorší bouři. Na lodích se však může pokazit mnoho věcí. Může dojít k haváriím, selhání při spuštění kotev i o něm již zmíněným nečekaným mohutným bouřím. Kapitán je navíc povinen opustit potápějící se loď jako poslední. Kapitáni lodí si stejně jako řidiči obrněných vozů ročně vydělají kolem 90 tisíc dolarů, tedy v přepočtu kolem 2 milionů korun českých. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj!